Poslední jednání zastupitelstva města Uherské Hradiště přineslo čtvrtou a zároveň poslední výzvu určenou pro majitele bytových domů. Jedná se o nabídku výhodné dotace na rekonstrukce a opravy, a to v rámci zón, které jsou zahrnuty do takzvaného integrovaného plánu rozvoje města. Tyto lokality byly vytipovány podle velmi složitých kritérií daného projektu a v Uherském Hradišti se jedná o okolí náměstí Republiky, třídy maršála Malinovského, ulice U stadionu a sídliště Pod Svahy, Tůně a na Rybníku. Celý ten integrovaný plán je rozdělen na dvě části. Jedna část se týká regenerace veřejných prostranství, to jsou akce, které realizuje město Uherské Hradiště. Dále ta druhá část obsahuje regeneraci bytových domů a tady se naopak snažíme z toho velkého koláče neukusovat, takže město z tohoto z této části realizovalo rekonstrukci pouze jednoho bytového domu a snažíme se ty peníze rozdělovat pro bytové domy, které jsou ve vlastnictví ať už bytových družstev, tak společenství vlastníků jednotek. Majitelé mohou nyní žádat město o dotaci, která může činit až 40% uznatelných nákladů. Tyto prostředky lze využít na rekonstrukci společných prostor bytových domů s nejméně 4 bytovými jednotkami. Dotace se může vztahovat třeba na zateplení a výměnu oken nebo na rekonstrukci technického vybavení, tedy topení, plynu, vody, vzduchotechniky i výtahu. Opravit lze také schodiště, chodby a podobně. Termíny a všechny podmínky pro získání dotace jsou zveřejněny na webu města, takže všichni zájemci mají možnost se ty informace dozvědět právě na webu města, kde je i kontaktní telefonní číslo, na kterém by mohli ještě se dozvědět více detailů. Město už prostředky na svou část integrovaného plánu rozvoje města, tedy na úpravy veřejných prostranství, dávno čerpá. My jsme v loňském roce prováděli celkem významnou, řekněme, regeneraci veřejných prostranství. Byla to regenerace náměstí Republiky, pak to byly ty vnitrobloky právě kolem náměstí Republiky. Probíhala regenerace vnitrobloku na sídlišti Tůně. To jsou takové ty nejviditelnější akce, které byly realizovány v loňském roce právě z tohoto integrovaného plánu rozvoje města. V současné době probíhají diskuze s obyvateli sídliště na Rybníku, které by se mělo stát další obnovenou lokalitou. Další úpravy veřejných prostranství budou závislé na objemu finančních prostředků.